Enrico! Čau ty lidičky, já vás vítám u mého dalšího videjka. No a docela dlouho, a ty jako myslím, že vážně dlouho jsme tu dlouho nebyli. Jo. Hele, jdeme se kouknout na nějaký nový videjka. Cože? Ty ještě furt neudělali žádný video? To jsou trapný. Neodebírám. No a jak určitě všichni víte, v tomto videu udělám nějaký parodie na známý slavný youtubery. Takže začneme. Pejím, čáče, toto je Gogo a věta ti u mého dalšího videa. Já nevím slovensky. Haha, how's it going, bros? My name's Burba! And welcome to... I don't even know what to call this game. No, co se o to myslíš, kotletko? Čau ty lidi, tady je Alty. A vy koukáte na tohleto video. Tenhle vlog bude na téma, který už mě vážně dlouho štve. To neříkám, že mi hrozně loštve, ale nemám ho rád. Takže čau ty lidičky, já vás vítám u mého dalšího videa a jak vidíte, tak jsem úplně v jiném prostředí. To je proto, že jsem si nemohl najít lepší prostředí. Ahoj, já vás vítám u mého dalšího videa. A tím, že se koukáte na tohle video, tak vás pozývám na Android Roadshow. What up peeps, Dogfresh Nation here, and guess what happened today? I went to the gym, and I got them, can you see? Yeah, I'm pumping these things, you know. Ahoj zi, vítám vás u mojeho dalšího videjka. Jak vidíte, tak nejsem v lese. What up everybody, my name is Yusuf, and aka FusyTube, and I'm here to tell you that, what am I actually doing here? A to je pro dnešek všechno a já doufám, že se vám tady to video líbilo. Jestli jo, tak nám dejte odběr, jestli vážně jo, tak nám dejte like, jestli ne, tak nám klidně dejte dislike. A jestli nám něco chcete říct, tak nám to určitě napište do komentářů. A já se s váma loučím, takže čau, uvidíme se v dalším videu.